Ahoj, Savarumin, a jen se podívejte, kde se teď momentálně přátelé nacházím. Jo, za mnou je barák SpongeBoba a to znamená, že se my nacházíme ve městečku Bikini Bottom, které určitě každý z vás zná. A mám pro vás dvě zprávy, jednu špatnou a druhou dobrou. Začneme tou špatnou. Ta špatná je v tom, že na město se řítí sirené tsunami, který chce tohoto městečku zrujnovat, poničit a pořádně zatopit. Ale ta dobrá zpráva je v tom, že my dneska budeme proti němu a jeho armádě bojovat a doufám, že Sirenheada určitě porazíme. A pokud vy máte rádi SpongeBoba a chcete mě v tady tom podpořit, samozřejmě zanechte like a my se podíváme dole pod tady toho videa, kolik tady lidí, co ho znám a co ho aspoň mělo ráda, pokud ho aspoň teď nesledujete. Což fajn lidi, jo. Půjdeme teda na to, ale předtím maličká reklama. Jedná se o web boosteroid.com, odkaz budete mít v popisku videa. Na tomto webu si můžete zahrát pomocí ovladače, mobilu nebo dokonce i 10 let starého noťasu. To znamená, že budeš moci hrát ty nejnáročnější hry bez dobrýho počítače, grafické karty, rychlýho procesoru. Všecko, co je potřeba, je mít stabilní připojení k internetu, klávesnici, myš a nebo třeba ovladač. Nejlepší na boosteroid je ale to, že vás to bude stát necelých 10 euro za měsíc, a nebo si můžeš dokonce předplatit necelých 50 euro za rok, což je v Česku přibližně 1400 korun. Za to si pronajímáš svoje herní servery, na kterých ti poběží interaktivní stream, který budeš ovládat přímo ze svýho prohlížeče. Proto se nebojte na vašem počítači spustit hru, která bude na něj mít až moc velké požadavky, protože pro ně to bude stejně jednoduché, jako si třeba pustit jakékoliv video na YouTube. A pojďme se říct, jaký cíl má společnost Boosteroid. Jejich cílem je se stát celosvětovým konkurentem ve hrách a nejenom konkurentem, především revoluci. A když se teda o nich tady bavíme, tak tady na jejich stránkách už budete mít předem přístup k 50 neplaceným a k více než 150 placeným hrám, které můžete vlastně třeba na Steamu, Uplay a na tady těch dalších platformách. Nejlepší je taky to, že tu hru už nemusíte instalovat, stahovat a podobně. Stačí se pouze přihlásit, udělat několik kliků a seš ve hře. Je to jednoduchý, co? Tak přestaň o tom jenom přemýšlet a zaregistruj se na boosteroid.com právě teď a tady. Připoj se k největší cloudové herní platformě a staň se součástí herní revoluce. Zaregistruj se právě teď a můžeš si vybrat měsíční předplatné nebo jeden z výhodných balíčků na 3, 6 až 12 měsíců. Také pro příjemný zážitek vám doporučuji dodržovat následující kroky. A pokud byste měli nějaké potíže, tak se nestyďte kontaktovat tým podpory, který bude tady pro vás vždycky v četovacím okně na její. Já jsem se rozhodl, že postavím tady věž, protože věž by se bránila nejlépe a z té věži dobře budeme vidět na Sirenheada a na jeho armádu lidí. Myslím, že je to fakt skvělý nápad. Jo, pojďme postavit věž. Bude taková 3-petrová, bude celkem veliká a postavíme ji například tady. Takhle, bude takhle široká a teďkonc určíme, jak bude vysoká. Tak jo, já mám takový pocit, že ta věž může být pořádně vysoko, ale no úplně pořádně ne, myslím, že takhle stačí, ale udělal bych třeba ještě menší a ti stěnami vůbec dostat. Jo, třeba takovou věž, ze který budeme vlastně střílet po Sirenheadovi, což je opravdu důležitý, tak pojďme udělat rychle základ týhletý věže. Super, myslím, že ten základ už je tady hotovej. Super, takhle by ta věž začínala. Jo, parádně, že jo, tady budou na samozřejmě vchod, ty obranné věci, budeme dělat trošičku pozic, ale určitě lodičky se k tomu dostaneme. Jak se tomu říká, všemu svůj čas. Tak, co musíme mít nutně nahoře? Jo, uděláme za prvý tady podlahu, abychom se tady vůbec třeba nezabili, to je důležitý, hlavně se nezabit už při natáčení tady toho videa. To nás nemusí ani zabít siren, my se vlastně zabijeme sami. Tak, další věc je to mít nějaké fensky. Vlastně, jo, je to 113, tak jo, tak ať to je koně 113, takže napíšeme tady rychle lodičky 113, jo. 1, 1, 3, super. Takže máme tady i dokonce i nějaké opirátka, abychom tady nespadli. Což je tady taky potřeba, tak udělat nějaký schody, jak se vůbec do takové věže dostat. Myslím, že se schodama bylo hodně práce, jenom takhle to prostě setneme, je to rychlý, fajn. A uděláme si tady žebřík. Proč vlastně se vlastně jako práce s těma schodama, když to budeme udělat takhle celkem rychle a nestracit čas, protože každou minutu, kterou ztratíme, Sirenhead může využít proti nám a samozřejmě zničit nejenom naše video, ale samozřejmě i celé město SpongeBoba, které všichni takhle máme rádi. Tak, začneme teda hnedka pracovat tady na střeše. Má tady být nějaká střížka, která nás musí chránit, pokud náhodou
nás neuchrání tahle ta budova. A takhle, takhle, že do kolečka a hnedka teď spůjdeme asi na tu nejvíce zajímavou část lidi, a to je na obranné technologie, vlastně způsob, jak se vůbec budeme proti Siren Headovi se bránit. No jo, je trošku vtipný, ale zase bude to fungovat. Tak jo, jak se budeme proti Siren Headovi bránit? Lava, pojďme ještě jednu lavu, více lavy, více obrany, lidi, to určitě znáte. To určitě znáte, ale víte, co ještě neznáte, že pokud máte maximálně nejvíce lávy, tak je to ještě více skvělý. Tak pojďme tady udělat ještě nějakou lavu. Super, uděláme tady hnedka most, který vlastně bude spojovat naší věž a celkově nás. Potom dveře, bez těch dveří to nepůjde, potom by se dostali k nám dovnitř a teprve potom by začalo takhle peklo. I když jako spíš železné dveře by byly lepší, ale klidně tady budou dřevěné, myslím, že to až takovej problém nebude. Tak, uděláme tady ještě nějaké pavučinky. Pavučinky budou tentokrát dvojte, myslím, že to bude klidně stačit. 30, takže napíšeme tady, aha, takhle pěkně 30, super. Další level obrany je takhle pěkně lidičky hotový. Ale co je důležitý, aby k nám hnedka ta voda se nezaplavila, tak uděláme ještě jeden level obrany obyčejnýma blokama. Dokonce je to celkem divný, ale i obyčejný blok dokáže zachránit velkou věc. Jak se tomu říká, i špatný clown může udělat velké divadlo. Přesně tak, hodně. Tak jo, super, paráda. Takže pojďme aspoň udělat tady trošičku více kaktusů, ať se vlastně tam ti parchanti se k nám nedostanou. Jen se podívejte, kolik tady kaktusů. Mám takový pocit, že oni se ubodají těma kaktusama a opravdu se nic nestane. Tak, co uděláme potom? Co uděláme potom? Kaktusy už máme, třeba že bychom použili nějaké miny. Z minula známe, že ty miny určitě nám pomůžou. Kdyby byly tak trošičku dál, tak to vůbec taky nevadí. Pač ty miny taky zafungují, když přijde čas. Jo, myslím, že tolik min určitě tady bude stačit. Takhle asi jenom zamaskovat naší věž, ale myslím, že to vypadá velice ve vojenském style. Takže určitě to zlepší vzhled naší věže. A i třeba z dálky nebude tolik vidět, pač je už trošičku takhle zamaskovaná. Lidi, co si o tom myslíte? Myslím, že je to opravdu hustý. Můžeme když tak zamaskovat úplně to celé takhle tady dokola. No úplně dokola ne, ale aspoň takhle trošičku na ty čelní straně. A jen se podívejte, nejdřív kaktusy, potom maskovací síť, potom pavučina a lava, jo. Opravdu nějaký, jenom nějaký blázen dokáže útočit na takovou super mega obrannou věž. Ale teď konc musíme hlavně lidi pořešit. Jo, ještě musíme pořešit tady nějaké pojistky. Co když ta voda se dostane nahoru? No, myslím, že určitě od toho tady máme střechu, ale lidi, mě teď napadá ještě taková věc. Pojďme rovnou tady připravit česky, kam budeme dávat samozřejmě zásoby. No a co říkáte na tu naši obranu věž? Myslím, že vypadá opravdu velice skvěle. Ještě tady dovodím některé maličké detaily a už budeme se připravovat na to, co nám je. Lidi, to je naprosto neuvěřitelný, už je to tady, už to zaplavilo půlku města a pořád se to teď zřítí sem a už tady jsou. Tady ty obrovský Sirenheadi, co tady přivolávají ještě tam ty mrňousy lidi. Pojďme se okamžitě ozbrojit a vyrazíme tady na pomoc tomu Bikini Button. Tentokrát tady budeme mít super mega zbraně, takže myslím, že si to opravdu užijeme a že nám to prostě velice půjde. Jo, ještě vezmu tady rakety a pojďme teda náboje dáme tady do inventáře. A nechme tady takhle u sebe samotný zbraně a pojďme se podívat vůbec, proti komu tady dneska válčíme. Mám takový pocit, že s nima opravdu nebude sranda. Lidi, nestihla tady uběhnout ani chvilička a už oni tady přizvali celou svou armádu a jen se na to podívejte, jak ty Sirenheadi obrovské přivolávají tyhle ty cože oni dokonce i střílejí, lidi, oni umějí střílet, to je prostě nenormální. Pojďme trošičku tady dát laser a jen se na to podívejte, nic se prostě tady nechce zastavit, lidi, oni prostě ničí naší bejsku. A cože ty bossové tady jsou prostě všude, to je prostě nesmysl, já nevím, co mám dělat, že jestli mám jít dolů nebo tady radit zůstat nahoře, ale oni už se tady dostavují do té věže. Ne, budu muset asi vypustit raketu, jo lidi, nic jiného nezbývá, vypustíme raketu tady přímo do davu, že jo, tak. Bum! A to byl atomový výbuch, lidi, opravdu jsme ho tady udělali a zabilo
Ty krásu, tak ten výbuch tady zabil celou skoro armádu. Jenže tady teď jdou ty ozbrojený a ty ještě na sobě mají helmu. Lidi, co to prostě je? Ty blbý Siren lidi tady to všechno obsadili, to prostě není možný. Každopádně můžete si všimnout, že jsem tady ještě trošičku doladil tu vlastně svoji věž, ale vypadá, že moje bejska teď opravdu trpí a že oni jsou všude a že to je jenom otázka času. Ty, já tady prostě umřu. Teď se podívejte na tady toho velkýho, to je prostě strašný, lidi, to je prostě strašný. Jak oni jsou tady, cože? Ten velký úplně umřel a na jednu z nich vyskočilo 1000 malých, tak si lidi uděláme další atomový výbuch. Já myslím, že na to je čas, tak připravíme teď s naší atomovou raketu a pojďme. Pum, ty krásu, tak to byl výbuch jako kráva, lidi. Jen se na to podívejte, pouze ty atomové výbuchy tady aspoň něco dělají, ale já fakt nevím, jak s nima mám bojovat. Pravděpodobně moje věž už ze zdola je celá obsazena, pojďme se podívat, jak to tady vypadá dole. A mám takový pocit, že to vůbec, ale vůbec lidi nevypadá skvěle. Jich je tady prostě čím dál a já už se takhle budu muset proti ním bránit takhle v boji z blízka, ale to je neskutečný. Oni už jsou tady lidi, ne, lezeme prostě nahoru. Dole už není bezpečno, lidi. Vypadá, že budeme muset dokonce i odrazit, že jo, cestu zpátky, protože oni tam na nás čekají. Tak dáme jim atomovou raketu přímo takhle do dolního patra věže. Ne, sakra, ten atomový výbuch nás zabil, ale v pohodě. My máme více životů, aspoň několik určitě si myslím, ale jen se podívejte, co ten atomový výbuch udělal s mojí věží. Já jsem totálně zničil svoji věž a vypadá, že tahle ta tsunami mě teď zaplaví a stanu se normálně Siren Headem. Jeho jíčky země asi bude Siren Head a SpongeBob taky bude velice naštvaný, pač nechce vidět tady takovýho youtubera, který je vlastně Siren Head, že jo. Existuje vůbec nějaký youtuber Siren, to by mě opravdu zajímalo, tak já se budu první Siren Head youtuber. Ale jen se na to podívejte, kolik tady prostě malých Siren Headů. Já už nevím, jestli mám tady furt dávat ty atomové výbuchy, či zabíjet tyhle ty bossy, ale vypadá, že tady fakt jako už nic nepomáhá. Za chviličku budu mít zaplavenou střechu, ale hodíme. Ty krásu, těch je tady milion, lidi, dáme tam hnedka atomovou raketu a myslím, že to bude. Ty krásu, lidi, viděli jste to? Jak ta raketa tam zničila dav těch zombí. Pojďme, dáme tam hnedka ještě jednu, vypadá, že můj počítač už bude mrtvej. Ale prostě to stojí za to, jen se podívejte, jak ta raketa tady prostě ideálně ničí tyhle ty Siren Heady, ale lodičky, já, ne, on mě prostě sestřelil dolů, to si děláš srandu, ne, přibližujte se ke mně, vy jste smradovaví Siren Heady, lidi, ne, naše věž je teď oficiálně obsazená, tahle ta voda mě tady velice otravuje, aspoň se tady dostanou do ty červený, ona není až tak nebezpečná jako tady ta tmavočervená, ale prostě moje věž nevydržela takový natlak Siren Headu a takový náklad, prostě od tsunami. Jediný, co mi tady zbylo, tak můj vlastně ochranný kostým, vidíte, že furt se mi tady ztrací hungerbary, protože jsem otravený tou vodou, ale jen se na to podívejte, že hele, takhle nesmím dovolit to, aby můj věž někdo obsadil, musím tu věž takhle samo zlikvidovat, vypustíme tam jadernou raketu, která se tam netrefila, tak tam dáme ještě jednu, doufám, že ta raketa teď se tam trefí a zlikviduje zbytek naše věže, přesně tak, aby se to hlavně nedostalo k těm Siren Headům. Vypadá, že lodička, za chvíličku umřu, ale určitě pár těch bobík Siren Headů vezmu s sebou, protože mám atomové zbraně a asi pouze atomovýma zbraněma tu situaci trošičku zlepším. Každopádně lidi, pokud se vám tahle ta tsunami líbila, tak tady rozhodně zanechte velký like. Napište lidi, jakou tsunami mám připravit jako příště a já ji připravím zrovna pro vás. Nezapomínejte, že sponzorem toho videa je G2A, nejlepší obchod se hrama, lidi. Pokud chcete na těch hrách ušetřit, nechcete za to utracet peníze, tak mrkněte na G2A a tam určitě ta hra bude levnější. Lidi, a taky, nejsou za hromadou Vánoce, tak se mrkněte na www.romy.cz a podívejte se na nějaký normální merch, ať to stojí za to, ať pod stromečkem máte něco i ode mě a já budu šťastný, že máte na sobě moje tričko a to tričko opravdu se vyplatí, lidičky, tak jo, děkuji vám za zhlédnutí tady toho videa, přeji vám hezký zbytek dne, uvidíme se příště, ahoj, jo a udělám vám ještě jeden výbuch nakonec, protože to je opravdu hustý, pojďme se na to podívat, třeba pojďme tady, puu, to je opravdu, že jo, atomová bomba, co?